Zdravíčko, kafičko, tady je Milador, já vás vítám u Interhrande, film, co se dá hrát. Baví tě to vůbec? Stejný triky, stejný fóry. To víš, proč bych se neobětoval. Kápu, máš to těžký. Co budeš pít? Pivko. Tak to si tady lidi moc nedávají. Hlavně je tu ženskou ničím nevyděsit, rozumíš? Tak která to bude dneska? Tak, cílem tady toho filmu v podstatě, který si můžete v podstatě zahrát vy sami, je, jak už asi víte, zbalit jakousi holku. Tady ta hra neboli film má tři konce. Ahoj! Buď vás pošle do prdele. Známe se? Ne. Nebo vám dá číslo. A všimla si, nebo jí ujede spoj a zůstane s váma. Nebo prostě zůstane s váma. Teď se budeme bavit. Takže tři konce. Pojď, dáme si něco. Hrajeme v klubu. Pití, tancování a tak? Jasně, já myslím, že to bude lepší než čekáš. Odkazuju vás na Viřidu. Díky jemuž jsem se o téhle aplikace dozvěděl. Na co máš chuť? Takže link byl na začátku videa na něj a odkaz na jeho video též plus odkaz na tuhle hru, kde si to můžete zkusit. Proč to takhle sdílem? Ano, má to Viřida. Tak bych tady ani nestál. Má to Viřida, proč to dělám taky? Dělám to z jednoho prostě důvodu. Je to dobrá aplikace a myslím, že si zaslouží sdílet. A není lepší jí sdílet, než prostě na to udělat video. Počkej, to máš jako připravený předem? Co? Jen mě zajímá, kdy přijde ta část, kdy mě zatáhneš na záchod. Hezky, tak to záleží na tobě. Ještě jsem neviděl, že by holka jako ty dělala něco, co sama nechce. Tak, já se budu snažit získat tu druhou cestu, a to je telefonní číslo. Klídek, je pátek večer, tak kam se ženeš? Já spěchám pořád. Samozřejmě jsem viděl, jak se dělá stoprocentní. Dobrý na tom je, že můžu dělat, co chci, kdy chci. Ale i tak chci tu druhou cestu. Proto vlastně taky pracuješ pořád. A nejenom od 8 do 5. Ale nestěžuju si, vybrala jsem si to. Já si totiž myslím, že lidi, kteří mají v životě nějaký cíl a jsou vytrvalí, tak toho cíle dosáhnou, protože jsou odolnější vůči negativním vlivům a tak se jim to povede. Tak. Takže teď vám poradím, pokud budete chtít 100% cestu, to není důležitý. Musíte kliknout teď na ní. Jak klikněte sem, když o čem chcete. Myslíš, že mluví? Ti dva. Ale zase to sranda. V tom tričku vypadáš tlustá, ale v pohodě, zahodím ho tamhle. A máš tom... nějakou to, mladou, nějakou, jo? Ne. Tak to jsem to správná pro tebe, hele. Mně se teda to strašně líbí. Nejdyk, zahodím ho tamhle. Sranda. Co je? Tak, kliknu na ruku. No počkej, co tvoje přítelkyně? Co ta by na to říkala? Pokud chcete 100% účast, tak musíte dát hloupá otázka. To je ale hloupá otázka. Hele, buď řeknu, že nějakou mám a ty odejdeš, nebo řeknu, že žádnou nemám a budu vypadat se jak nějaký chudáček. Tak radši vyber ty. Promiň, musím. No teď se těšte, kdo to nezná. Mocík můj, no. Ty jsi mi mě zavolal, odkdy jsme se rozišli. Odváň. Myslíš, že se hněvám? Hněvám. Ale jsem připravená ti odpustit. Teda, jak si konečně přestal hledat tu svoju pravu, můžeme zapomínat na staré časy, čo? Alebo... Budíš. Budíš teďka to chvíli zůstaním? Jo. Ano, bude. Ale keby jsem ti povedala, že na mě nikdy nemyslíš, tak bys mě opravil, že hej? Matejka je lepší. Ne, to bych tě teda neopravil. Jaj. Takže keď sa nesnažím si predstavovať, že všetky tie veci, čo sme spolu prežili, sú nenutne preč, nerobím náhodou dobré? Jo, děláš, nic k tobě necítim. A nezakopni, až půjdeš. Co som povedal? Co som hovoril? Nepôjdem tancovať? No, jasne. Takže teď musíte být velmi bystří, protože tady vám rychle naskočí kolečko.
který jsem já poprvé nestihl, nebo jsem takže musíte jakoby být opravdu připravení. Máte asi 3 sekundy nebo 2 sekundy na zareagování. A je to samozřejmě cesta ke 100%. Ale to už se ještě půjdete na věřidu, ten to má 100%. A to, má to pěkně udělané. Než prvně, když jsem to hrál, tak jsem měl 50%. Takže asi tak. Že jako... Asi jsem se nějak moc nevyznamenal. To druhý jsem měl ještě mít, to jsem měl 43. Mě docela dostal ten konec, tam je to takový... zhoubí. A Fraps se mi laguje. Pojď ven! Tak jo! Tak já si jdu pro věci! Tak fajn! Počíkej. Víno! A narazila kosa na kámen. Ještě tady ten týpek je hrozně sympatiák, mně se líbí, takový barman, toho bych chtěl znát. Nejhorším to přijít zapít. Takovýho člověka, to jsi mi hrozně sympatický. A fakt šíleně. Měla jsem trousit drobečky. Jestli mi tady necháš, netrefím zpátky. Už jsme skoro tady. No. Já jsem proměnil ten výhled na ten hrad, nebo co to tam, já teď nevím, tyjo, co to tam musí jenom taky rozmazaný. A ono se musí kliknout... No hovno, ale prvně jsem kliknul na víno vlastně. Pak jsem kliknul na ten karštejn. Úplně se bojím zeptat, co bude dál. No, takže na víno tak, musíme kliknout. Tak, naštěstí v hledání. Ty něco hledáš? Možná už ne. Tak, teď pokus. Neblbni. Tady samozřejmě pojde mi autobus. Ale to nevíde nikdy, takže se nemusíte nějak vůbec, počkej, vůbec bát. Nechoď ještě. Ale musíte ho dát, pokud chcete ke 100%. Ale tohle by nefungovalo. Jak to můžeš říct? Já prostě nahledám kluka, který bude jednochodící kliše. No tak, ale to já nejsem, to přece. Tak proč to děláš, když tomu nevěříš? Hele, přesvědčím tě, dej mi hodinu a... Za hodinu mi to tady jede. Jsem si pro ně myslel, že je game promiň, over prostě. Promiň, já už fakt musím jít. No já mám z černá takhle obrazovka, on prostě odejde a z černá obrazovka, on říká, jak jsem to asi posral, no. Doprovodím tě. A on to ještě pokračuje. K autobusu, tak stejně tam musíš dojít, aspoň budeš mít společnost. Ale žádný balení. Žádný balení. Tak kam? Tak, tady musíte dát pizzerku, tam máte kafe a dobrý tam večer. Máte květiny, dobrý tam nesmíte večer. Chodit. Pizzu prosím. Kolik si jich dáte? Já nechci, dík. Jeden kousek, prosím. Musíte jeden, abyste neurazili dámu. Ach, bože. Díky, prosím. Jak kdyby to tam měla pro nás připravený? Jaký to máš? Výborný, nedám ti. Ne, tak jo, dám ti. Chceš? Mm-hmm. To taky musíte, pokud chcete, tak jste prosím. A což nechápu, ona nechce k pizzu. Dík. Ale pak se ptá, jaký to máma. To je, sluň tam je pod tom, no. Tak jako co. Já si mám taky víno, ale bílý. Jinak nahrává se toho v Brně teda, takže karštěna si blbost. Já jsem trošku nedomyslel. Já jsem na to úplně zapomněl. Ale teď se mi to jaksi nahrává. Já mám asi sux internet. Tak už to skoro bude. Já jsem si prvně myslel, že to je v Praze, protože já jiné velkoměsto v noci neznám, jakože jsem tam živě jako takhle nebyl v životě. Ale pak jsem mi došlo... ten článek? Tak mi došlo, že to je v Brně. Čau! Tak, tady musíte přizvat, nesmíte ho ignorovat. To je Filda ze základky, známe se léta. Zdary. Je správný kámoš tohleto, tyjo. A kdo je tohle? Dana, tady Dana, jsem, tohle je. Tady jsem prvně málem dal jiný jméno, tyjo. Musí být výjimečná, obvykle si jména nepamatuje. A co vy dva spolu máte? Tak musíte dát zatím nic, nesmíte tak chodit do spolu, musíte trošku nasrali. Ale je to na dobrý cestě. Otřesní jsou. Rád jsem tě viděl. Já tebe taky. A tebe taky. Tak pojď. A teď mi pověs něco o tom článku. Starou má flaškama, ty vole. To je složitý. Pohodě, mám čas.
To jsi chtěla stopnout tramvaj? Nic si nekoupím, ne, nemám peníze. A taky auto taky nemám, než? Jo. Obalení. To je má čísla, nejlepší rande. Takže já jsem jako nějaký pokusný králík z klubouku? Ne, to ne. Ale tam si byl teda fakt hrozný. Je škoda, že taková profláklá romantika je jediný, co lidi znají. Tak, tady, já teď nevím, si musíte kliknout na ten kelímek. Nebo jim musíte obejmout, ty vole, ale... Pořád si na tebe nemůžu udělat názor. Teď nevím, ty musíš to je jenom otázka času. Kolik je hodin? Ne, říkám, kupněte na vyřídu. Půlnoc, to služí, kolik to je nemůžu, dělám tady to. Já bych se o tom ani nerozvěděl. Takže opravdu koukněte. Vyřídu a hlavně koukněte na tuhle stránku, zahrajte si to. Já myslím, že ty... Já jsem nepochopil, co on tam dělá. Já jsem nikdy nezaostřil, co ona tam dělala na tom místě. Tam jsme stáli my předtím, ale nechápu, čemu zrovna se tam smál. Jestli tam někdo stál, co tam dělala. Ty. Kudy? Tudy. Doprava. Tudy. Let's go. Jsme tu z druhé strany. Kde se to nějak obejít? Teď buď tady, to je 100%, nebo tady, to si chci já. Musíte přes zeď, pokud chcete 100%, musíte přes zeď. Aby ona nestěla ten autobus. No zase nahrávání, já jsem ten ser. Tak, už to skoro bude. Finální čas, nevím, proč se mi takhle seká. A oni mají problémy se serverem, protože, jak vidíte, hrozně lidí moc tam kouká. Ve zprávách jsou... Cože, oni to ujelo? What? Kurva. Výborný. Kdy tě jede příští? Ráno. A kde bydlíš? Daleko. No, tak to je výborný. Ne, tak nic no. Tak budete mít asi ten... Domů, já musím napsat ten článek. A nechceš to napsat tady? Pomůžu ti. Jo, dobrý. Takže nakonec vidíte ten nejlepší konec. Což jsem někde udělal chybu asi. Každopádně ten druhý konec je, že ona ten autobus nestihne. Že jí ten autobus jede před nosem a ona vám na ruku nakreslí, napíše číslo a nastoupí, zamává a čus. Ale tohle to teda nejlepší konec, no, jak jsem ho teda dosáhl, to bylo úplně náhodou, že jsem se snažil dát ten druhý konec. Protože tam musíte přelézt tu zeď, no to je jedno, nevím. Tam jsem možná neměl jsem možná chodit ty pizzerky a měl jsem chodit do toho dava. Ne, no, za 4%, ale to je jedno, poprý jsem měl 50, to je jedno. Je to zpět s návodem, takže vůbec jako nějaký, jakože to vůbec. Takže dámy a pánové, já se s vámi loučím z tohoto interaktivního filmu. Určitě si to zahrajte a čus bus, autobus a díky moc, dobrou noc. Jo, jinak ještě podpořte kluky z tohohle filmu, je to, já nevím, oni, nevím, jestli to je studentský film, oni říkají, že to není studentský film, protože nechtějí studentský film, ale mají obrovský úspěch, to poslední mladí kluci, nezávislí, takže určitě sdílejte a ať pak točí dál, protože to mají opravdu dobrý. Takže ještě jednou, čau.